pitomci měli. Já si to nedovedu představit, jako. Jak mohli Američanům zmizet nějaké měsíční vzorky za A, a jak mohla Brazilcům zmizet zlatá Nike. Si představ, že by nám někdo černou korunu vlastní klenoty. Že jo? A nebo pivo tobě. Tež to by dostal do tyčný pohlavě flaškou. Ano, a pak je život není krásný. Jo. Ani milion všibů mu na hlavě neudělalo takové krvácení jako ta flaška. Že jsem si nevzal obálku a nenechal jsem jich pár naživu. Však po třech stejně umřou, ne? To bys musel... Já si myslím, že Irgl je pedant a pravidelně poštu vytahuje. No on by si toho možná nevšiml, že to tam nevíš. Vytáhnul by dopisy, které by tam měl, pouze bych mu to tam vyklopil. Vytáhnul by dopisy, které tam má. A to by na něho vlezlo samo. Heidrich taky doplatil na svou pedanterii, protože přesně v určenou hodinu jezdil přesně určenou trasou. Ano, jel, jel podle plánu, no. Podle plánu, takže atentát na něho byla hračka. Hitler a Stalin se vždycky chránili tím, že pokaždé jezdili jinudy a že se na každém místě zdrželi pokaždé různou dobu. Čili nikdo nemohl vědět, jestli tam Hitler bude 5 minut nebo hoďku. Tak jako ten zámečník. Tak ten zámečník tam přece nastražil tu bombu. A Hitler tam podle programu měl být hoďku. A místo toho tam byl 5 minut a jel někam jinam. A to vybuchlo bez něho. A zabilo to, myslím, 2 Sturmbannführery, co tam seděli. Tak já myslím, že největší časti... Předat cenu fair play. Jo. Byl to flaška za to, že si vydržel vozit to kamení a může si tipnout, o jaký druh se jedná, nebo bude jednat. Já nevím, nějaká vodka. No, vodka to není, takže máš si pokusit. Pokud to neuhodne, tak bohužel tapka zůstane v osudí pro příští rok. Nebo je to nějaká jej druh slivovice? No, tak druhý pokus, taky špatně, máš poslední soustředce. Znovu připomínám. Že v případě, že neuhodneš, flaška zůstává u pořadatelů v tombole pro příští rok. Je, že to v tom prosklenem. 5, 4, 3, 2, bohužel. Bohužel, je mi líto. Takže, aspoň ti ukážeme, co bylo nachystáno pro tebe. Víš, že to tam vedle sebe. A je tma. A ještě ne. A důležité je, aby ty mraky začaly přecházet pryč. Porota se rozhodla aspoň cenu útěchy. Jo, jo. Takže prosím, no. Je to čínská váza, hodnotná. Věřím tomu, že jo, jo. No já si jo, protože do toho si dám barborky potom. Ale
Moment, tady napověda, moment, došlo k žasnému omylu. Ta háza je až za třetí místo. Ano, takže... Ale pospěš, končí ten televizní přeraz. Došlo k velkému omylu, předám náhradní cenu, teda cenu za druhé. Super, no. Není to sice čínská váza, ale... Až mi dojde ta hračka. To ale není vodka, frajere, to není vodka. Já vím, dím, no. No. Doufám, že se nezlobíš, to bylo to původně. Ne. To bylo původně. Budeš kousat les. No. Je hlíči. Já to myslím, že ne, to asi... To fakt chutná k jehlíči. Víš co? Já si ještě udělám tady fotečku. Já ho totiž načnu, víš kdy? Na Silvestr. Ne. Na Vánoce. Až dojde to předešle, víš? Hm? Až dojde ta moje Hanácka, což bude tak za 14 dní, no. Jo. A doufám, že to už bude ve oranžovém režimu. No. Doufám, že už bude oranžový režim. Asi tak. Já nevím, no tak jestli to bude... Usměv, ukáž to na kameru. Jo. Ukáž na kameru tu značku. Tak. Jestli to bude klesat dál. Jestli to bude dál klesat, tak pojďme. Jestli to bude dál klesat, víš, tak můžeme tím červeným režimem projet během týdne. Kež by. No to by bylo super. Ano, máš radost to. Jo. Čili příští týden by byl zákaz vycházení už od 11. A Maru, přes příští týden by už nebyl. Maru, čekal jsi to? No to ne. Já jsem myslel, že to bude něco... Rum. No, jo. Je to hodnotnější. Habsburský red. No. Hodnotnější cena. Tak je to dobré. Můj Habsburský red. Nejsme v Karibiku, vás to nepřehání. Tak moment, tak český rum jako s Karibikem nemá nic společného. Většina domů je v Karibiku totiž bílých. To je pravda. Většina je bílých. Tak si to užij. Když si někdy zajdeš do přístavu, tak zjistíš. Aha. A můžeš tam jít, tam už se uvnitř nekouří. To je dobrý. No. Jít tam na pivo za 40 korun, Máro, tož nevím. 29. Takže... Nebo jim děti, babulky si tam nedáš do toho. Jo. Babulky. Došlo k omilu.